tady vedly mé kroky potom, když jsem odešla z lázní Teplice nad Bečvou a tady jsem strávila v tomto zařízení 35 let. Bylo mi tady dobře, práce mě bavila, líbilo se mi tady, kolektiv byl výborný. Libuši Rečkové nikdo neřekne jinak než Libuško. Narodila se před 70 lety a zastává názor, že i v seniorském věku je možné život naplnit různými koníčky a dopřát si pěkné zážitky. No jedu, jedu! Jeď! Jeď, jeď, jeď! Zub času. Tu, jak se to malovalo, jak jsme to lítali po těch žebříkách, když jsme to umývali. To bylo něco úžasného. Dá se říct, že je to takové vesnické sanatorium, když léčíme tady nejenom lidi z vesnic, ale přicházeli za náma i lidi třeba od někud jinak, protože věděli, že ta nemocnice, která byla předtím, že je taková velice lidská, že tu lidi rádi chodili třeba, když maminky chtěly rodit, tak když se dověděli, že můžou rodit v Kunčicích, tenkrát to byla ještě nemocnice v Kunčicích, tak tady šli hrozně rádi, protože tady byla pohoda, klid, krásný výhled na hory, které uklidňovaly z toho ruchu městského, si říkali, dopřeju si aspoň tu dobu, kdy porodím to mimino, dopřeju si tu pohodu. Libuška svůj život naplnila pohybem v práci i doma. Jejím hlavním posláním byla práce v Beskydském rehabilitačním centru v Čeladné. Zde pomáhala uzdravovat nemocné páteře, opravovala klouby a celý pohybový aparát. Když už mé síly nestačí a nemůžu pacientovi pomoci jinak, tak aspoň dobrým slovem se snažím ho zbavit stesků, bolestí. Ale ani jí nebylo stále dobře. A výsledek z artroskopie řekl, že do roka a do dne je potřeba udělat nové koleno. Několik let před jejími 60. narozeninami ji začala bolet kolena. Nakonec se ukázalo, že bude nutné je postupně obě vyměnit. Rehabilitaci Libuška v obou případech nastoupila ve svém domovském Brcu. A práci svých kolegyň si nemůže vynachválit. Už bylo úžasné, když jsem po té první operaci nastoupila tady, už jsem měla nachystané lůžko, teď jsem tam měla balónky a takové plakáty a vítali mě všichni, že už jsem já jako pacient, takže se budou o mě vzorně starat, no bylo to úžasné. Trošku jsem trpěla, ale snažila jsem se, Kačenka byla výborná fyzioterapeutka a já teďko nedám dopustit na svoje umělé kolena. Takže nemá cenu naříkat, ale zapnout se a snažit se. Dnes může chodit, lyžovat, jezdit na kole, plavat a, což má obzvlášť ráda, věnovat se turistice. Každoročně chodím na Hukvaldy o vánočních svátcích, to vždycky po svátcích s holkama zase ze cvičení, si uděláme takovou vycházku přes pole pěšky na Hukvaldy, to je takových těch 16 kilometrů tam a zpátky, tam si dáme dobré jídlo, no není, je to úžasné. A tak zatímco jiní dostávají k narozeninám dorty a věcné dary, Libuška už dvakrát dostala výlet s kamarádkami do Vysokých Tater. Slavobráně. My jsme si to tak rozdělili, že jsme došli do chaty, občerstvení, ubytování, spočinutí a ve 3:15 odpoledne jsme šli. Jsme zdolali ten vrch. No, tak.
Dnes Libuška plní milé babičkovské povinnosti a stará se o svou 96letou maminku, která je ovšem neméně vitální. Také pečuje o dům a zahradu a kromě toho je stále činná i pracovně. Ve Frenštátě mám pacienty hlavně páteře. Já to tam opravdu dělám pro ten zájem a že mě tam mají rádi, že mě tam chtějí. Já jsem tam ve středu 5 hodin, v pátek 5 hodin. Mám 9 pacientů a to je plná hračka. Jo, a ještě chodím cvičit jednoho pacienta, je to kamarád. No, tak já se snažím vždycky trošičku mu zvednout náladu. On se na mě těší, já se na něj taky těším. Takže vždycky tam hodinu a půl, 2 hodiny strávím. Potom si povídáme, zaspíváme si písničky, řekneme říkanky, napočítáme do 100. No a já to na těch jeho očích vidím, že je šťastný. Pro své vrstevnice a vrstevníky má Libuška jasný vzkaz. Ráda vzpomínám na pana atleta Emila Zátopka, který říkal, když nemůžeš, tak přidej. A já říkám, když nechceš, aby na tobě bylo vidět stáří, tak si zacvič, ať se ti dobře daří. I po operacích se dá kvalitně žít, stačí jen chtít. Pohyb je život.